Tak asi bych řekl, že možná takový největší rival určitě už od těch mládežnických kategorií, protože tam jsem strávil velmi dlouhou dobu, tak vybaví se mi vždycky velmi dobrý zápas, velmi náročné utkání a asi nejvíce se mi vždycky vybaví jakoby to prostředí na Baníku, v tom venkovním prostředí, to znamená ta velká fanouškovská základna. A myslím si, že to bude vidět i tady na našem stadionu, že tady přijede velká podpora fanoušků Baníku a já věřím, že to bude velmi dobrý utkání. Tak já pořád říkám, že to je úvod soutěže, takže to umístění bych řekl, že ještě není úplně tak důležitý v tuhle tu chvíli. Byť do té další části sezóny určitě pro každý tým je příjemný, když ten bodový zisk má. Ale z tohohle pohledu očekávám prostě kvalitní utkání. Nemyslím si, že to bude mít zásadní vliv pak na další vývoj té sezóny, ale určitě si myslím, že nás čeká atraktivní utkání. Tak myslím si, dobrá určitě práce realizačního týmu. Už i ten závěr sezony loňský měli dobrý a navázali na to velmi dobrý posílení, bych řekl, stabilita toho týmu, taková provázanost té zkušenosti a doplněná o kvalitní mládí, vlastně reprezentanty 21. No a pak určitě sebevědomí, v tom momentě, kdy se tomu týmu podaří 2-3 výsledky, tak si myslím, že, nebo nemyslím, tak prostě to je daný, prostě, že to mužstvo si věří a odráží se to pak na tom hřišti, takže myslím si, že i to bylo hodně důvodem toho obratu v Teplicích, prostě zvládli to a jsou dneska nahoře oprávněně. To se nebude vůbec slyšet, prostě samozřejmě vnímáme to jako speciální zápas, hlavně z pohledu takové té divácké kulisy, určitě z pohledu toho umístění těch týmů, ale není to nějak specifický, co se týče pokynů k tomu mužstvu. My prostě hrajeme doma, chceme hrát aktivně, chceme hrát atraktivně, chceme navázat na ty utkání, víme, že se musíme zlepšit proti tomu utkání v Boleslavi, hlavně v té defenzivní činnosti a budeme si chtít udržet tu naši produktivitu a budeme chtít nabídnout zase branky našim fanouškům.